Český klenot, 10. divácká anketa v historii vysílání z mistrovství světa. 9 vítězů už známe a tím 10. se stává Jan Marek. Vaše hlasování zvolilo právě Jana Marka za tenhle nájezd proti Jonasu Gustafssonovi ze semifinále světového šampionátu v roce 2010. No tak tohle to je klasický řešení hráče, který se rozjede a věří, že to trefí. Rozjel se, střílel Honza Marek hodně vysoko a trefil to prda, která jde mezi nohy. Je to klasika a to vítězství mu moc přeju. Jan Marek na prvním místě s celkem jasnou převahou. Přes 50% z vás dalo hlas právě Janu Markovi. 25,5% získal nájezd Roberta Reichla proti Patriku Rovi ze semifinále z olympijských her v roce 1998. A na třetím místě se umístil zákrok Dominika Haška, který vychytal Brendana Shanahana také v semifinále olympijského turnaje v roce 1998. Ale ten odstup už byl od vítězného Jana Marka hodně výrazný.